toho, od té Moravy a toho ode mě měl ten plánek. To si měl tam pojede tu. Moravu, tam ne. Jo, a to jsem ještě musel pískat, no. Tam jednou mi trvalo. Ne, já mám to nebrk předělat. Nebylo ani na lidi. Já jsem půl roku nevítal. Fajn, jo. Jo, teď si vytisknul. Babu? No. Ale to novinou ten starý. Pan, ty galáčka, že to bylo. Ten papír? Ať ono to je, že ten starý. Já se pobíjte za dár. Musí to říct za resi, to štěpky na tři. Jako to vypadá. Já jsem právě, když jsem kupoval.